U mikrofonu prezidentka České jezdecké federace, paní Olga Plachá. Hezké odpoledne. Hezké odpoledne. Za několik málo desítek minut skončí další poděbradský meeting Spring Junior Cup. Pojďme ho hodnotit. Já jsem velmi spokojená, jsem ráda, že se nám v letošním roce podařilo navázat na ten vlastně loňský nultý ročník, bych řekla, protože jsme to nedělali v takhle velkém formátu. A myslím si, že výkony dětí, a teď uvidíme, jak juniorů se jako zlepšovaly směrem k neděli. A opravdu si myslím, že si i naše děti a reprezentace nejen zaslouží prostě závody, kde se jim věnujeme, je čas, je kvalitní stavitel, je tady s nimi trenér. A věřím tomu, že to je jako opravdu vyvrcholení celého projektu v rámci talentované mládeže, v rámci sportovního centra mládeže. Jak bylo těžké rozhodování, aby ta volba ohledně místa konání padla právě na poděbradskou trávu? Díky tomu, že už jsme měli zkušenost z loňského roku s organizací tady, tak vlastně ty Poděbrady, dá se říct, byla jakoby jasná volba. Celý ten organizační tým se scházel už od podzima a myslím si, že to vyvrcholilo opravdu krásnou akci. Zmínila jste i stavitele tady v Poděbradech, Christa Hajbách, asi také jasná volba. Ano, určitě už po loňském roce sama se zajímala a myslím si, že nejenom stavila kvalitní, i když velmi náročné kurzy, ale myslím si, že naše děti potřebují takové kurzy prostě potkávat i v České republice, nejenom za nimi třeba jezdit až na to mistrovství republiky, ale vyzkoušet si to i doma. A byla jsem velmi ráda, že tady mohlo proběhnout i školení stavitelů, že vlastně i naši stavitelé se můžou o takovéhle špičkové stavitelky učit. Christa Hajbách prověřila české dětské juniorské jezdce možná měrou vrchovatou. Jak to vidíte vy? Tak samozřejmě v pátek, když začalo pršet, tak já nevím, jestli koně to tak zjistili, anebo jezdci. V ten pátek bylo trochu víc těch chyb, ale myslím si, koně cválali dokola a trochu víc toho padalo, ale dneska si myslím, že už ty výkony byly velmi kvalitní. Ale jak říkám, není prostě možný věc na Evropu a tam pak být překvapeni, takže si myslím, že takhle jsme dětem opravdu ukázali, jak ty parkury v zahraničí stojí a měli možnost. Myslím si, že dneska si i zvedli sebevědomí, protože opravdu ty děti, kteří na tu Evropu pojedou, podali výborný výkon. Spring Junior Cup v Poděbradech, nominační závody na mistrovství Evropy. Tjark Nagel před chvíličkou oznámil nominaci dětí. Jak vy jste s ní spokojená a jak vidíte jejich šance? Já určitě jsem spokojená, byly to děti, se kterými se pracovalo celý rok, takže není tam, myslím, žádné překvapení. Doufám, že všichni budou mít zdravé koně, tak abychom mohli vyjet, protože ne každý má třeba dva koně. A já bych byla ráda určitě, abychom se dostali třeba do pátého místa. Kdyby byla medaile, tak by to bylo velký sen, ale kdybychom byli třeba opravdu do pátého, třeba do šestého místa, která bývají dekorována na mistrovství Evropy, tak by to byl velký úspěch. Vy jste velmi blízko právě s trenérem Tjarkem Náglem. Jak on vidí vůbec českou reprezentaci, úroveň českých dětí a juniorů? Co já jsem s ním měla možnost mluvit, tak děti hodnotí vždycky jako velmi pozitivně, líbí se mu jejich nasazení a jako spousta těch dětí se opravdu musíme vzít, že třeba Petra Pařenicová, určitě jiný, ta mě utkvěla v paměti, opravdu třeba jezdí první rok a bylo vidět, jak se zlepšují v průběhu těch tréninkových setkání, ale co si budeme říkat, všechno je to nakonec o koních. Takže vždycky si jako říkáme, ano, jezdí výborně, jsou srovnatelní, ale musíme mít lepší koně. Jak je hodně reálné, aby podobných meetingů, jako je právě poděbradský Spring Junior Cup, bylo v České republice více? Já si myslím, že velkým pokrokem v letošním roce bylo i CSIO ve Zduchovicích, že jsme měli CSIO pro děti, juniory a mladé jezdce v České republice, bylo to vlastně poprvé. A děti mohly vlastně okusit záležitost týmové soutěže doma. Podařilo se nám jak v dětech, tak v juniorech vyhrát. A takže dalším určitě je právě Spring Junior Cup. A byla bych ráda, kdyby i právě mistrovství republiky jako další takový vrchol, na který se ty děti připravují, mělo třeba v budoucnu malinko jiný formát, kde třeba by byla nějaká kategorie opravdu masters, nebo nevím, že to mají třeba, nevím, v rámci drezurního mistrovství, kdyby byly třeba právě parkoury srovnatelné právě s tím, co vidíme tady, pro ty skutečně děti, kteří můžou takovou tu výšku chodit a mohli by to jít v rámci mistrovství republiky.
Zmínila jste mezinárodní závody CSI, CSIO, opusťme na chviličku děti a juniory, pojďme do Olomouce, za několik dnů vlastně odstartuje jediný mezinárodní meeting na českém území, a to právě CSI na olomouckém kolbišti. Jak to vidíte vy a proč není víc? Tak proč jich není víc? Nemáme víc organizátorů, takže samozřejmě všechny tyto závody mají svůj režim v rámci FEI, kde je závazek vlastně vyplacení dost vysokých výher. Opravila bych vás malinko, měli jsme to CSI ve Zduchovicích, budeme mít teda CSI v Olomouci a pak budeme mít Prague playoffs v Praze, což si myslím, že bude zase úplně jiná podívaná. Já myslím si, že je to o tom získávat prostě nadšence, které by náš sport zaujal a mohli jsme vlastně se i posunout v tom, aby těch víc mezinárodních závodů v České republice bylo, protože samozřejmě všichni musíme vyjíždět do zahraničí a je to potom zase pro ty účastníky náročnější finančně, časově a všechno. Mám pro vás poslední otázku. V plném proudu je sezóna 2018. Bychom měli zmínit jednu událost, která vás nejvíce potěšila a naopak, která vás nejvíce zklamala v sezóně 2018. Potěšily mě opravdu výkony dětí a juniorů na CSIO ve Zduchovicích. My jsme se tak trochu s Jarkem Náglem špičkovali před začátkem a já jsem říkala, že bych chtěla, abychom dvakrát vyhráli, což se povedlo. A zklamání, já si snad ani nespomenu. Každopádně díky za rozhovor, přeji vám klidné dny ve vedení ČF. Děkuji vám.